Krásný den v novém roce. Bílo máme teď aktuálně ve zlínském útulku pro zvířata v nouzi. Co už tak veselé není, tak to je, že tu máme téměř plno. Několik desítek psíků a podobný počet koček by potřebovali teplý pelíšek a hlavně nového pána. Jen za loňský rok se k nám dostalo zhruba 400 pejsků a to je bohužel více než o rok dřív. Přes polovina pejsků se vrátí vždycky domů k majiteli během 2-3 dnů. Asi 150 pejsků v útulku našlo do nový domov. Za poslední půl rok nás taky velice překvapilo, že zhruba 15 starých pejsků, co tady třeba byli rok a více, odešli, našli taky nové domovy, s čím máme obrovskou radost, protože zájem o tady ty staré nemocné psy bohužel takový není. No a další z těch starších pejsků je například Sazina, kterou jsme vám ukázali ještě tedy za teplého počasí v listopadovém díle Mých tváří. Sazince zemřela majitelka a proto je u nás. Vypadá to ovšem, že se přeci jen dočká nového domova. Díky manželům Posoldovým. Vybral manžel, protože my jsme měli 11-letou fenku vlčáka černého a ona se mu zalíbila a on to strašně těžce nesl, že zemřela. No tak. A jaká je tahle? Tak. Zdá se dobrá. No. Vypadá, že se s náma žije, že jo? O zlínský útulek je v těchto dnech zájem lidí z nejrůznějších koutů. Například si jej vyhlídla pro sběr informací pro svou disertační práci také paní Vitulová ze Židlochovic. Tady v tomhletom útulku konkrétně sbírám data, která se týkají zdraví zvířat, protože to moje téma se jakoby týká zdraví útulkových psů, jak jsou na tom obecně v České republice a které vlastně nemoci nejčastěji vlastně mají, která zranění nebo jaké poruchy chování se u nich objevují a to potom souvisí i s úspěšnou adopcí. Informace ze zlínského útulku by pak chtěla paní Vitulová využít také při budování nového útulku v Židlochovicích. Tam chce pak pracovat na tom, aby se celkově české útulky pro zvířata v různých oblastech zlepšily. Když už jsme nakousli na začátku pořadu statistiku přijatých psů, tak je potřeba říct, že se k nám loni dostalo také více koček než dřív. Okolo 300, a to převážně koťat. Spousta z nich pak stále hledá útulný domov. Kdo se tady ovšem u nás měl jako na hotelu, tak to byli klienti našeho psího hotelu, který byl hojně využíván. Zájem byl největší samozřejmě v období letních prázdnin i během Vánoc, ale zhruba, když to tak sečteme, tak je to nějakých 70 majitelů psů využilo těchto hotelových služeb. No a teď už pojďme mrknout na naše chlupáče, kteří si zaslouží vaši pozornost. Třeba v některém z nich uvidíte svého budoucího kamaráda. V útulku je s námi Cyril. Tento 8letý kříženec hladkosrstého jezevčíka je moc hodný a velmi klidný psík. Byl by vhodný pro starší paní, třeba do bytu nebo do půldomku. Na svůj věk je ale stále čiperný, je zvyklý na pravidelné vycházky a v útulku bez problémů snáší společnost druhého psa. Alex to je velmi temperamentní pes, který potřebuje dostatek pohybu. Určitě musí být jeho páníček aktivní a důsledný ve výchově. Nemá rád ostatní psy, proto bude muset zůstat sám. Procházky doporučujeme s náhubkem, na který je zvyklý. Má zhruba 3 roky a určitě by si zasloužil druhou šanci. Stejně tak by nového páníčka uvítal i Matěj. Tento starší, ale velmi hodný pejsek je klidné povahy. Na vycházkách netáhne, může být klidně i s druhým psem, protože je nekonfliktní. Zasloužil by si teplý pelíšek uvnitř domu, přes den může klidně pobíhat na zahradě. Má 12 let a ze zdravotních důvodů už byl kastrován. Alík, tak ten se u nás na útulku ocitl po zemřelé majitelce. Byla to starší paní, která zřejmě už neměla sílu se o něho starat, protože byl hodně splstnatělý. Je to přátelský a čiperný 10letý psík. Zřejmě by byl šťastný u staršího člověka, u kterého by mohl v klidu vyběhnout na zahrádku a přijít si hlavně pro pohlazení. Lang, tak ten se zřejmě věkem a kastrací velmi sklidnil a prakticky dneska chodí s dobrovolníky pravidelně na vycházky. Na svůj věk 8 let je stále velmi akční a rád se učí novým věcem. Je také rád, když se mu někdo věnuje a tráví s ním čas. Už by si také zasloužil konečně odejít z útulku. Chceme vám ukázat Kaby a Svaťu. Kaby je plavá fenka kříčence labradora a loveckého plemene. Bude v dospělosti velké velikosti a hladkosrstá. Má teď zhruba 3 měsíce. Její kamarád Svaťa bude střední velikosti a zřejmě jde o křížence Jack Terriera. Je to velmi akční a všímavé štěně. Svaťa má odhadem 4 měsíce.
No a aby to nebylo dnes jenom o pejscích, tak vám ukážem i Kleu. Je to kočka křížená s plemenem britská modrá. Má zhruba 5 let a umřelý majitel. Byla by vhodná do bytu. V útulku si bohužel nemůže zvyknout, tak doufáme, že si ji brzy někdo vybere domů. První němé tváře roku 2017 končí. Budeme se na vás těšit opět za měsíc. Tak na viděnou. Rychlý a stabilní internet na www.avonet.cz.